Zní to jako životní nabídka, že? Rok se starat o strašidelné staré sídlo a stát se milionářem, než to všechno skončí. Ale věděl jsem, že to nikdy nebude tak jednoduché, jak se zdálo. Nikdy to není tak jednoduché, když jde o tolik peněz. Můj zaměstnavatel, Jeff, člověk, se kterým jsem se stýkal jen přes IRC chat, mi nabídl 5denní zkušební dobu, než se mnou podepíše smlouvu na rok. To mi připadalo jako rozumný požadavek. A jen z peněz za ten zkušební týden bych byl schopen splatit zbytek studentské půjčky. Myslel bych si, že je to vtip. Dokud mi neposlal platbu $1000 předem a neslíbil, že zbytek pošle později. Věděl jsem, že se pouštím do něčeho pochybného. Čekal jsem, že budu hlídat dům plný kradeného zboží, drog nebo něčeho horšího. Jeff odrážel všechny mé otázky ohledně domu. A když jsem cítil, že ho začínám štvát, věděl jsem, že mám mlčet. Paráda. Poslední, co jsem chtěl, bylo, aby nabídku práce stáhl a dal ji někomu jinému. Pondělí 3:20 ráno. V pondělí brzy ráno jsem se vydal do sídla, abych zahájil soudní proces. Byla mlhavá noc, neměl jsem problém být tam v tuhle hodinu. Vždycky jsem byl noční sova. Přesto jsem se o 20 minut opozdil. Jeff čekal na ulici u brány sídla, aby mě přivítal. Mluvil tiše. Prozradil silný australský přízvuk. Zvládl si to, už bylo sakra na čase. Podal jsem ruku, představil se a zároveň si prohlédl místo. Bylo v naprosto zchátralém stavu. Budova byla až šokujícím způsobem zanedbaná, jako by ji někdo nechal na pokoji 100 let. Jinak vypadalo jako stereotypní sídlo s dlouhými bílými sloupy u vchodu a obrovskými lány travnatých polí kolem. Jeff vypadal, že spěchá. Tak, dneska už jsem za tebe udělal všechny povinnosti, tak se prostě odeber do sklepa a zabydli se. Do sklepa? Jeff vytáhl list papíru. Správně, mám tady kompletní seznam pravidel, ale pro dnešek stačí, když budeš sticha a půjdeš do sklepa. Nerad bych zbudil nájemníky. Vždycky za sebou zamkni dveře do sklepa. Jsou tu ještě další lidé, kteří tu bydlí? Duchové, kámo! Předstíral jsem úsměv v domnění, že jde o špatný vtip, nebo je Jeff debil. Nicméně jsem byl odhodlaný hrát dál. Peníze byly dobrý. Jeff mi pomohl vyndat zavazadla z auta a trval na tom, abych ho zaparkoval před sídlištěm na ulici. Podal mi klíč a složený kus papíru v plastovém pouzdře. Nechal jsem ti odemčený vchodový dveře, abys mohl vstoupit. Nech je odemčený, jo? Nezapomeň, že se potichu dostaneš do sklepa a zůstaneš tam. A zamkni dveře, jo? Jeff odemkl bránu. Nebyla tam ani klika, kterou by se dalo otočit, aby se tam dalo vstoupit. Už dávno odpadla. Místo vypadalo, jako by ho někdo dávno vyplenil. Prošel jsem vstupní chodbou a uviděl, že stěny pokrývají grafity a po podlaze se povalují injekční stříkačky. Některé z nedotčenějších místností, které jsem míjel, byly pokryté prachem. Nakonec jsem došel k něčemu, co musely být dveře do sklepa. Vedle mě dolů po nějakých schodech. Suterén skutečně působil poněkud útulně, jako by tu někdo skutečně bydlel. Slušná postel, televize a jeden z těch starých, starožitných telefonů s otočným číselníkem. Ty miluju. Ale z nimiž to trvá věčnost, než se dovoláte na nějaké čísla. Dokonce tu byla i stará konzole PlayStationu 1. A pár her? Crash Bandicoot? Vytáhl jsem Jeffův seznam pravidel a rozložil ho. Hrubě je sepsal modrým perem. Zůstaň ve sklepě a nech dveře zamčený. A jako další od 1 do 4 hodin ráno opouštěj sklep. Pak každou noc zhasni všechna světla. Odemkni všechny vchodové dveře. Vypni televizi v obýváku, pokud je zapnutá, jinak ji zapni. Pokud v sídle uvidíš někoho dalšího, schovej se. Nikdy s nimi nemluv. Nikdy nedovol, aby tě našli. Snaž se zasnout světla a stěšit zvuk. Nechceš přece přitahovat pozornost, ne? V lednici si dej cokoliv budeš chtít. Zpřátel se se psem, dej mu pamlsek, pokaždý, když ho uvidíš. Pejsek je dobrý. Zvedni sklepní telefon, když zazvoní, ale nikdy nic neříkej. OK? Pokud hovor trvá déle než minutu, zavěz. Nikdy nevycházej z domu.
Výjimkou je pátek ve 3 ráno. Budu na tebe čekat u brány. Zkontroloval jsem telefon. 3:45 ráno. Vyšel jsem po schodech ke dveřím do sklepa. Pak jsem zavřel a zamkl. Zamířil jsem zpátky dolů po schodech a rozhodl se, že si zahraju nějaké hry na PlayStationu. Předpokládal jsem, že je tam Jeff nechal, abych nepřišel o rozum nudou. Pondělí 7:11. Začal jsem se rozvalovat a vyvalovat si věci, když jsem uslyšel, jak se nade mnou ozývají slabé zvuky. Zněl jako tlumený hovor a já nedokázal rozeznat, co říkají. Přemýšlel jsem, jestli to, co dělám, je vůbec legální. Znají ti lidé Jeffa? Je snad Jeff Squatter a já jsem jen zaujal jeho místo, abych mohl vzít vinu na sebe, až tihle lidé nevyhnutelně přijdou dolů do sklepa? Přemýšlel jsem, kdo jsou. Původní majitelé domu? Narkomani? Fetky? Policie? Říkal jsem si, že nejlepší bude prostě mlčet a odpočinout si. Právě pro takovou příležitost jsem si vzal špunty do uši. Když jsem se lehl do postele, zkontroloval jsem telefon. Žádný signál ani Wi-Fi. Pondělí 17:13. Probudilo mě velké bouchání na dveře do sklepa. Někdo na ně bušil, zavřenou pěstí nebo kladivem, to nevím. Mlčel jsem, dokud to nepřešlo. Dostal jsem hlad, ale neměl jsem sebou zábalené žádné jídlo. Několikrát jsem si znovu přečetl seznam a snažil se na nic nezapomenout. Přemýšlel jsem o tom, že jsem neviděl psa. A přemýšlel jsem, kde má sakra být lednička, protože ve sklepě určitě nebyla. Ještě několik hodin jsem hrál na PlayStationu, abych odvedl pozornost od hladu a tlumených hlasů na hoře. A rozhodl jsem se počkat do 1 hodiny raní, až budu hledat jídlo v domě. Úterý, 1:00 ráno. Několik minut jsem zíral na telefon, dokud konečně nenastala 1 hodina. Hlasy už dávno přestaly. Asi odešli nebo usnuli. Napůl jsem čekal, že na mě někdo bude čekat, až odemknu dveře do sklepa. Zatraceně jsem zaskřípal, když jsem pomalu tlačil do dveří. Moc dobře jsem si uvědomoval, že Jeff ví, že tu budou další lidé. A z nějakého důvodu chtěl, abych si udělal svou práci, aniž bych je na svou přítomnost upozornil. Měl jsem tolik otázek, ale pořád jsem musel splácet na studentské půjčky, vzpomínáte? Nemám si co vybírat. Nemohl jsem uvěřit tomu, co jsem viděl. Dům, který byl včera večer v tak hrozném stavu, byl kompletně opravený a vypadal úžasně, dokonce i ve tmě. Musel jsem se štípnout do ruky, abych se přesvědčil, že se mi to nezdá. Skutečně jsem se vrátil do sklepa. Pečlivě jsem nezapomněl zamknout dveře. Na chvíli jsem se nechal unášet myšlenkami. Co se to sakra děje? Úterý, 1:20 ráno. Konečně jsem sebral odvahu a podruhé odemkl dveře do sklepa a sídlo bylo stále v úžasném stavu. Vypadalo velmi zabydleně. Přemýšlel jsem, jestli to bylo cestování časem, portál do jiné dimenze nebo promyšlený žert. Možná byl Jeff nějaký Hagrid a takhle rád seznamuje lidi z kouzly. Seš čaroděj, Harry? Možná mi to řekne. Procházel jsem sídlem a těše ho zkoumal. Netrvalo dlouho a našel jsem kuchyni a ukradl z lednice nějaký dort. Vzpomněl jsem si na pravidlo číslo 5. Dej si cokoliv, co je v ledničce. Tak jsem si udělal několik sendvičů a odnesl si je do sklepa na zítřek. Přiznám se, že jsem také popadl ostrý kuchyňský nůž a nosil ho sebou po chodbách. V některých místnostech se svítilo, tak jsem je zaslal. Našel jsem vstupní dveře. Hlavní dveře v západním křídle a dveře v jižním křídle, které vedly k mohutnému bazénu. Tak nějak jsem chtěl prozkoumat celý pozemek a užít si trochu času mimo strašidelný dům, ale pravidlo 8 mě drželo na úzdě. Nikdy neopouštěj dům. Našel jsem něco, co musel být obývací pokoj. Musel. Televize byla zapnutá, ale ukazovala jen statickou elektřinu a vydávala statické zvuky. Vypnul jsem ji, ucítil jsem, jak se mi přitom něco dotklo zadní části bot a málem jsem nahlas vykřikl.
Byl to pes, dobrý. Starý hubený Jack Russell Terrier, který vrtěl ocáskem. Jeho oči měli tak tmavý odstín hnědé, že jsem s ním v té tmě ani nedokázal navázat oční kontakt. Na obojku měl napsáno Chester. Odvedl jsem Chester do kuchyně a dal mu z lednice malý plátek šunky. Hádej si. Úterý 3:50. Do té doby jsem prozkoumal všechny místnosti, které neměly žádné zavřené dveře. Chester mě celou dobu sledoval a nepochybně doufal v další pamlesky. Nakonec jsem dobrou hodinu jen seděl v obýváku a mazlil se s ním, přičem jsem si dával pozor na čas. Po vyčištění zubů jsem se konečně dostal ke dveřím do sklepa. Sakra, zapomněl jsem je zamknout. Ani jsem ty zatracené dveře nezavřel. Připadal jsem si jako idiot. Ale na svou obranu musím říct, že jsem byl trochu rozptýlený celou tou věcí se vstupem do nové dimenze, objevem magie. Říkal jsem si, že o nic nejde, protože se ten večer nic neposralo. Pohladil jsem Chester na rozloučenou a šel do sklepa. Tentokrát jsem nezapomněl za sebou zamknout. Sešel jsem po schodech dolů a bál se, že dole na mě bude čekat nějaká strašná příšera nebo duch. Ale díky bohu bylo všechno v pořádku. Nasadil jsem si špunty do uší a znovu zkontroloval telefon. Pořád žádný signál. A pořád žádná zatracená Wi-Fi. Asi nemají Wi-Fi ani v tomhle novém sídle. Úterý 15:00. Probudil jsem se z nějaké pitomé noční můry na zvonění starožitného telefonu, jehož hluk přehlušil mé špunty v uši. Nezapomněl jsem telefon zvednout, ale nic jsem neříkal. Ale abych byl upřímný, kdybych slyšel Jeffův hlas, zeptal bych se, o co je tohle za místo. Uslyšel jsem hlas muže středního věku. Haló? Dlouhá odmlka. Haló? Je tam někdo? Další dlouhá pauza. A konec. Úlevně jsem si oddechl. Následoval menší metaforický infarkt, když na dveře do sklepa začaly bušit velké rány. Něco se snaží dostat dovnitř. Středa, 1:00 ráno. Popadl jsem nůž a klíč od domu a vyšel ze sklepa. Nezapomněl jsem za sebou tentokrát zamknout. Dům pořád vypadal opravdu, ale opravdu dobře. Mnoho světel bylo rozsvícených a osvětlovalo ho jeho lesk. Snaž se nesvítit a stěšit zvuk. Nechceš přece přitáhnout pozornost. To bylo další pravidlo. Začal jsem s prací tím, že jsem zasl všechna světla, která se mohla. Byla to jedna místnost se zavřenými dveřmi, ze které jsem viděl svítit světlo. Byl jsem rozpolcený, ale rozhodl jsem se nechat dveře zavřené. Poslední vypínač, který jsem zasl, mě k smrti vyděsil. Zlata? Jsi to ty? Ozvalo se z rohu ve tmě. Byl to ten hlas, muže z telefonu. Neřekl jsem ani slovo, jen jsem pomalu vycouval z místnosti. O chvíli později jsem uslyšel, jak se vypínač znovu rozsvítil. A muž opustil místnost a rozsvítil všechny místnosti, které mu stály v cestě. Ten večer jsem se ani neobtěžoval se zbytkem práce, zamířil jsem rovnou do sklepa. Ve druhém patře jsem zaslechl rozbíjení okna a následně krvavý ženský výkřik. Jakoby někoho vraždili. Žena křičela a zoufale prosila o pomoc. Běžel jsem do sklepa a zamkl za sebou. Středa, 3:45 ráno. V tuhle chvíli jsem už šílel. Věděl jsem, že musím udělat domácí práce. Byly tak zatraceně konkrétní, že jsem měl pocit, že mě zabijí, když je nebudu dodržovat. Ale ti lidé, ti duchové, byli tam venku. V domě bylo už hodinu, většinou ticho, ale nahoře jsem zaslechl, jak někdo těžce chodí. Zazvonil telefon. Byl to Jeff. A opilej Jeff. Kámo, jsi to ty, tady Jeff. Pauza. Chtěl jsem mi na toho muže křičet, ale věděl jsem, že bych do telefonu neměl nic říkat. Halo, vole, jsi to ty, jsou tam rodiče. Další pauza. Ale řekni tátovi, že potřebuji svíst.
Prochal jsem já to. Za hodinu mi začíná směna. Musím jít. Zavěsil. Poraženě jsem se posadil na postel. Věděl jsem, že se odsud dostanu živej. Ať už se dělo cokoliv, co hýbalo realitou, já to zvládnu. V jedné ruce jsem pevně držel nůž, v druhé klíč. Odemkl jsem dveře do sklepa, zamkl za sebou a začal zasínat všechna světla. Podlahu pokrývaly pruhy krve. Jakoby někdo táhl tělo podobně. Nikdy jsem krev nesledoval, protože vedla do tmy. Prostě jsem zasla, co se dalo. Zapnul televizi v obýváku, odemkl dveře. A pak se jen s několika vteřinovou rezervou dostal zpátky do sklepa. Zamkl jsem za sebou a posedl jsem znovu a znovu otáčel klikou, abych se ujistil, že jsem určitě zamkl. Ten den jsem se vůbec nevyspal. Čtvrtek, 1:00 ráno. S tou trochou baterie, kterou měl můj jinak nepoužívatelný telefon, mě probudil budík, který jsem si nastavil na 1:00 ráno. Nakonec jsem byl kolem půlnoci tak unavený, že jsem věděl, že se musím zdřímnout kvůli nadcházejícím nočním povinnostem. V tu chvíli jsem měl taky velký hlad. Od úterního odpoledne jsem nic nejedl. Ty sendviče jsem si vzal sebou. Udělal jsem všechny své práce. Prakticky jsem vyplnil ledničku. Šmouhy od krve ze včerejšího večera byly pryč. A věřte, že jsem celou dobu pevně držel v ruce ten nůž. Svou malou ubohou ochranu před jakoukoliv nadpozemskou hrůzou. Dnes v noci byl otevřený nový pokoj. Světlo zůstalo rozsvícené. Byl jsem v šoku, když jsem tam někoho uviděl v posteli. Byl to dívčí pokoj, růžové stěny, jednorožci a princeznovské dekorace. Všechny stereotypy. Na stěně bylo velkými písmeny namalováno Cindy. Vzpomínám si, že Jeff o ní něco mluvil. Sebevenší hluk za mnou a já se otočil. Uviděl jsem Chestera, jak se na mě dívá. A vrtí ocáskem. Sáhl jsem do kapes a vytáhl klobásu, kterou jsem měl právě pro tuhle příležitost. Klekl jsem si a dal mu ji. Snažil jsem se tu dívku nezbudit. Ve světle jsem poprvé uviděl Chesterovy pravé oči. Byly úplně černé, bez barvy. Tati? Ve zlomku vteřiny jsem současně vyděšeně vyskočil z kolen a dal se do běhu. Přičem jsem se ohlédl na dívku. Viděl jsem ji jen na vteřinu, než jsem zmizel z místnosti, ale dívčiny oči byly úplně černé, jako Chesterovy. Ze jejího pokoje se ozvaly uširvoucí výkřiky. Běžel jsem jako o život chodbou, přede mnou se rozsvítilo světlo a já se vrhl stranou do dalšího pokoje. Muž, otec, kterého jsem už slyšel, běžel chodbou, kolem mého pokoje, ve kterém jsem se schovával. A Cindy. Cindy křičela a nekontrolovatelně vzlikala. Od otce jsem slyšel jen tichá slova útěchy. Plížil jsem se ke sklepu. Dveře do sklepa jsem jako vždy zamkl. Čtvrtek, 18:00. Dopřál jsem si tolik potřebný odpočinek. Díky bohu za Jeffu v PlayStation, protože jsem zoufale hledal cokoliv, co by mě odvedlo od situace, ve které jsem se nacházel. Udělal jsem si přestávku a poslouchal hlasité klepání na dveře sklepa. Tentokrát jsem se pomalu připlížil ke dveřím do sklepa a přitiskl ucho ke dveřím, když klepání skončilo. Byl to otec, mumlal a brblal něco, co jsem nedokázal přesně rozeznat. Halo? Halo? Řekl přes dveře. Stuhl jsem a srdce se mi zastavilo, jako by věděl, že jsem na druhé straně dveří. Neřekl jsem ani slovo a o chvíli později jsem uslyšel odcházet. Pátek, 12:50. Zaslechl jsem nad sebou kroky. Takhle pozdě jsem kroky ještě nikdy neslyšel. Rozhodl jsem se tady, že si udělám domácí práce později, kdyby se tu náhodou potuloval někdo nebo něco z těch věcí. Pátek, 1:10 ráno. Křik. Ten krvelačný ženský křik z horního patra. Tentokrát tlumený, protože jsem byl ve sklepě, ale neméně děsivý. Zazvonil telefon. Zaváhal jsem, ale zvedl jsem to. Byla to ta žena. Prosila o život. Prosila o pomoc. Stále uváděla adresu sídla.
Ani jsem nedržel telefon u ucha. Položil jsem ho a s prsty v uších jsem stál v rohu sklepa. Po minutě jsem se vrátil, abych jí zavěsil. Pátek, 2:40 ráno. Jeff ve svém seznamu pravidel uvedl, že na mě bude čekat u brány ve 3:00 ráno. Takže jsem asi konečně mohl opustit tohle zaneřáděné místo. Ani jsem se neobtěžoval balit si kufry. Nechtěl jsem, aby mě něco zdržovalo. Vyšel jsem ze sklepa a naposledy ho zamkl. Podlahy byly opět potřísněné krví. Vykonával jsem své povinnosti a nenarazil jsem na žádné potíže. V domě bylo mrtvolné ticho. Objevil se Chester a znepokojeně vrtěl casem. Dal jsem mu pamlsek. Zdálo se, že ho to rozveselí. Ten pes má pořád hlad. Člověk by si myslel, že ho nikdo nekrmí. Odešel jsem vstupními dveřmi. Zase byla mlhavá noc. Šel jsem po cestě k bráně, kde na mě čekal Jeff. Jak to šlo? Nic jsem mu neřekl. Složil jsem ruce jak z chladného nočního vzduchu, tak z krajního nepovodlí. Jeff odemkl bránu a podal mi kufr plný peněz. $14,000, řekl mi. Když se otočil k odchodu, nemohl jsem se nezeptat. Jeffe, co je tohle sakra za místo? Jeff se na chvíli odmlčel. Dům mrtvých. Dům mýho starýho kámoše. Zavraždil tady svou ženu a dceru a všechny jejich duše tu od té doby straší, víš? Já to nechápu. Proč potřebuješ někoho, kdo by to všechno dělal? Čím méně toho víš, tím líp. Tvoje jednoroční smlouva začíná pondělí, jestli ji přijmeš. Napiš mi o víkendu, jo? Tak jo, přikývl jsem. Jeff nastoupil do auta a než odjel, položil jsem mu poslední otázku. Jeffe, zkoušel jsi mi volat, nebo to byly duchové? Jeff se na mě jen tázavě podíval. Pak se zamračil a zavrtil hlavou, že ne. Pondělí, 3:00 ráno. Provedl jsem průzkum toho místa. Kdo by to sakra nedělal? Chystal jsem se na tom zatraceném místě žít rok sám a jedinou společnost mi dělal nemrtvý pes duch. Otec a Jeff byli spoluzakladatelé bohaté firmy, zabývající se dovozem, vývozem. Oficiální verzi znám, ale pokud nepřežiju další rok svého života, chci vyslovit podezření. Jeff tu rodinu vyvraždil. Zešílel, protože ho kvůli tomu pronásledovali. Nakonec Jeff přišel na to, že abyste ukončili strašení duchy, musíte je nejdřív strašit. Odvádím pozornost, to je můj účel. Zasnout světla, když mají být rozsvícena. Rozptýlit duchy, aby zapomněli, že jsou mrtví a že člověk, který je o všechno připravil, je pořád někde venku. Ha, paráda. Měl bych se starat, ale peníze jsou dobrý, takže to nechám bejt. Konec creepypasty. Strávit rok ve strašidelném domě, hrát si na správce duchů, krmit nemrtvýho psa a sledovat, jak se dům sám opravuje, to všechno za pár tisícovek a k tomu bonus nočních infarktů zdarma. Jo, to zní jako skvělý plán. Strašit strašidla. Prostě, kdo by si nechtěl přivydělat tím, že budu dělat světelnou show pro duchy a děsit je zpátky do postele? No hlavně, že to asi splatí ty studentský půjčky. To je skvělý. Vždycky jsem nenáviděl hotely. Hnusné koberce, hnusné postele, hnusné koupelny, hnusný hajzly, hnusný toaleťáky. Noční můra, germafobiku, to vám povím. Až budete příště v hotelu, zamyslete se nad tím. Nemáte tušení, kdo tu byl před vámi. Dělal Bůh ví co? Nepoužívejte fialový světlo na nábytek, postela, tak? Víte co, seru na to. Odbočil jsem, každopádně. I když hotely nesnáším, vždycky v nich skončím. Buď jsem nucen jet na rodinnou dovolenou s rodiči a bratry, nebo jsem pozvaný na pracovní konferenci na druhém konci země, a tak jsem asi každé 3 měsíce v novém hotelu. Paráda, viď? Poprvé jsem se o hotelu Gateway dozvěděl, když mi šéf ve čtvrtek poslal e-mail, ve kterém mě žádal. No, nařídil mi, abych se zúčastnil konference v Oregonu, kde se projednávala fúze s jinou menší společností. Právě jsem si dlouze vydechl a smířil se s tím, že budu opět nucen cestovat přes celou zemi, abych se zavděčil největšímu kokotovi na světě. Alespoň, že plat od toho kokota byl dobrý. Hned druhý den
Něco málo po půlnoci jsem strčil do vrzajících dveří pokoje 415, kde jsem měl bydlet. Rozsvítil jsem světlo a na první pohled to vypadalo jako obyčejný hotelový pokoj. Položil jsem si zavazadla na pult v malé kuchyňce a šel si sednout na postel, abych si hrál na telefonu, koukal TikToky a blablabla, dokud nebudu dostatečně unavený, abych se na noc uložil k spánku. Já vím, modrý světlo. Co už. Když jsem zhlédl, všiml jsem si obrazu blonděté ženy v jasně červených šatech na stěně naproti posteli. Když jsem si ho prohlédl blíž, dáma na obraze byla esteticky krásná, ale něco mi na ní nesedělo. Ruce měla schované ve velmi nepřirozené poloze za zády a způsob, jakým stále působil dost hrozivě, jako by se na mě chystala z obrazu vyběhnout. Něco bylo i na jejím obličeji. Byla zkroucená do zlostného výrazu, ale přesto se usmívala. Viděl jsem každý její nepřirozeně bílý zub. Její oči jako by mě sledovaly, když jsem přistoupil k obrazu. Byl jsem z ní vyloženě vyvedený z míry. Proč hotel? Nebo něco takového vůbec vystavil? Zavrtěl jsem hlavou a sundal obraz hřebíku, na kterém visel. Otočil jsem ho tak, aby byl otočený směrem ode mě a opřel jsem ho o zeď. Nechtěl jsem, aby na mě čuměla. Když jsem se po sundání obrazu posadil zpátky na postel, něco pode mnou zavrzelo. A tak jsem se postavil. Byl to světlemodrý papír s nápisem Vítejte v hotelu Gateway. A tohle tam stálo. Vítejte v hotelu Gateway. Doufáme, že se vám pobyt v hotelu bude líbit, ale je tu několik věcí, které byste měli vědět, abyste si užili co nejvíce zábavy a zároveň byli v bezpečí. Z tohoto důvodu zavedl personál hotelu některá pravidla. Pravidla jsou následující. Za prvé, v hotelových pokojích nic neničte a nepřemisťujte žádný nábytek. Našemu milému úklidovému personálu to způsobí nepříjemnosti při následném úklidu. A pokud zjistíme, že jste toto pravidlo porušili, bude vám k účtu připočítán příplatek. Za druhé, prosíme, neprovádějte žádný pohlavní styk. Personál to nerad uklízí a o pár bloků dál je hotel speciálně stvořený právě pro tento účel. Za třetí, nenechávejte televizi zapnutou celou noc. Hotel potřebuje utratit méně za účet za elektřinu, aby mohl udržet všechna světla zapnutá. Za čtvrté, nenechávejte na pokoji nepokryté jídlo. Může to přilákat nežádoucí pozornost zvířat, která jídlo cítí. Skladování v lednici nebo ve skřínkách je v pořádku, pokud jsou potraviny zakryté. Za páté. Neopouštějte svůj pokoj od 1 do 4 hodin ráno. V této době uklízečky pracují na úklidu chodeb, ale nemusíte se bát, nebudou dělat velký hluk. Za šesté. Pokud vám ve 4.14 zazvoní na pokoji telefon, nezvedejte ho. Myslím tím 4.14 ráno. Za sedmé. Snažte se, abyste na svých pokojích nesledovali písek z pláží. Z koberce ho není snadné dostat a někteří zaměstnanci hotelu jsou z něj velmi nešťastní. Jako další, v noci mějte zatažené žaluzie. Lidé hlásili, že se jim do pokoje dívají jiní lidé. Poté mezi 3. a 4. hodinou raní můžete z chodby slyšet dětský hlas, který prosí o pomoc. Je nutné, abyste se nenechali zlákat k nahlédnutí z kukátka a neopouštěli svůj pokoj. V tuto hodinu nikdo moc pomoc nepotřebuje. Rozumíme? Pokud si na chodbě všimnete pokojské s dlouhými blond vlasy a v červených šatech nebo uniformě, která na vás zírá, odvraťte zrak. Vraťte se do svého pokoje. Upozorněte personál. Naše uniformy jsou světle modré. Nepokoušejte se mluvit s pokojskou v červený. Pokud vám pokojská blokuje cestu k vašemu pokoji, jednoduše se vraťte do haly po schodech, nikoli výtahem. Nebude se vás pokoušet sledovat, pokud s ní nenavážete delší oční kontakt. To totiž bude považovat za pozvání. Pokud jste ve výtahu a vidíte tlačítko označené B2, nemačkejte ho. Nemáme druhé suterénní podlaží. Pokud se vám stane, že ho náhodou stisknete, nenavazujte oční kontakt ani nemluvte s nikým, kdo by mohl v tomto patře nastoupit, ať se děje cokoliv.
Postavte se před tlačítka výtahu, abyste zabránili stisknutí některého z nich. Držte hlavu dole a stisknutím tlačítka označeného L se dostaňte do haly. Dojděte k recepci a informujte tamní osobu o tom, co se stalo. Opět nenavazujte oční kontakt ani nemluvte s žádným z cestujících, kteří nastupují na B2. A jako poslední, nevstupujte do pokoje 414, pokud uvidíte, že je otevřený. A to ani v případě, že uslyšíte, že vás uvnitř někdo volá jménem. Nepřibližujte se ke dveřím a nepokoušejte se je zavřít. Okamžitě kontaktujte personál a my se o to postaráme. Tato místnost je mimo dosah a měla by být vždy zavřená a zamčená. Děkujeme, že jste si vybrali hotel Gateway. Doufáme, že si pobyt užijete a nezapomeňte dodržovat pravidla. S pozdravem personál hotelu Gateway. Co to se kraje? Tohle musí být nějaký tupej žerco od naprosto nezodpovědného zaměstnance, který si myslí, že je strašně vtipný strašit své hosty, ne? Mám z toho chutí zavolat na recepci a nahlásit tento idiotský vtip. Podíval jsem se na levné digitální hodiny na nočním stolku. V tuhle chvíli je skoro půl jedné a já opravdu nejsem takový nafoukaný zmrt, abych obtěžoval recepci něčím tak triviálním. Možná to nahlásím, až budu zítra odcházet na schůzku. Zastanal jsem, když jsem si uvědomil, že budu muset vstávat ve 4 ráno, abych se připravil. No jo, život asi, co? Naštěstí jsem se během letu trochu vyspal. Začal jsem se zabydlovat v posteli. Když jsem ležel pod škrábavou béžovou přikrývkou, nemohl jsem si pomoct a podíval jsem se na modrý papír, který teď ležel na podlaze, když jsem ho zmačkal a vyhodil směrem ke koši. Nerad to říkám, ale při pomyšlení na obsah toho papíru se mi nedělá dobře. Zavřel jsem oči, ale hned se mi zase otevřelo, když jsem si uvědomil, že už jsem porušil první pravidlo. Sundal jsem ze zdi ten strašidelný obraz. Váhavě jsem se posadil a podíval se na zeď naproti posteli. I v přítmí pokoje jsem poznal, že obraz je zpátky nahoře. Přehl mi mráz po zádech, když jsem si všiml, že žena na obraze je ještě blíž než předtím. Její tvář byla nějak ještě víc zkroucená. Rychle jsem si lehl zpátky a zavřel oči. Hádám, že s obrazem už nepohnu. Snad jsem jen paranoidní. I když jsou ta pravidla nejspíš vtip, stejně mě trochu znervozňovala. Obraz zpátky na stěně byl nejspíš jen důsledek toho, že jsem se vyděsil a že jsem se nevyspal. Na druhou stranu jsem příliš vyděšený na to, abych to kontroloval. Později to aktualizuji. Až si zítra ráno promluvím z recepci. Edit. Je 1:12 ráno. Nemůžu spát. Myslím, že jsem právě slyšel, jak něco ťuká na okno mého pokoje. Ale já jsem ve čtvrtém patře. Pořád mi nejde do hlavy, co se v tomto zatraceném hotelu včera večer stalo. Ale pokusím se vylíčit své dosavadní zážitky v pořadí, v jakém se staly. Nechtěl jsem si všechno zapisovat a znovu to prožívat, ale mám pocit, že to všem dlužím, abych svůj příběh vylíčil. I kdyby to mělo zabránit jen jednomu člověku, aby si rezervoval noc hotelu Gateway, bude to pro mé vědomí stačit. Svůj poslední příspěvek jsem upravil asi hodinu po prvním příspěvku, když jsem zmrzlý v posteli, schovaný pod levnou hotelovou peřinou v 1:12 ráno. Slyšel jsem klepání na okno. Čuky, čuky. Opravdu se mi nechtělo vstávat, abych se podíval, ale chtěl jsem si dokázat, že to byl strom nebo nějaká podobná sračka, větev a tak. Vstal jsem z postele a potmě se připlížil k oknu se závěsem. Vyhnul jsem se i pohledu směrem k obrazu na stěně. Nechtěl jsem tu ženu znovu vidět. Věděl jsem, že tam pořád já zírám mým směrem. Cítil jsem, jak mě sleduje, když jsem se vydal přes pokoj k oknu. Téměř rytmické čukání pokračovalo, když se mé prsty ovinuly kolem okraje závěsu a rychle se otáhly. Ani jsem si nedal čas na zaváhání. Sakra, vážně jsem si přál, abych zaváhal. Nikdy jsem nečekal, nikdy, kurva, jsem nečekal, že uvidím groteskní tvář muže, který na mě bude zírat a při čukání bude říkat čuky. Tvář toho muže vypadala skoro jako schnilá, jak se na mě, ne, šklebila, odhaloval žlutohnědé zuby. Čuky, čuk.
Jeho zapadlé oči se setkaly s mýma, když jsem zíral na tu věc, která se lepila na okno a ťukala na něj nechutně dlouhým nehtem připevněným ke skrouceným a vrásčitým rukám a říkala: Ťuky ťuk. Opravdu jsem se přesvědčil, že to bude zasraný strom ťukající na okno, ne nějaký zasraný zombie, který se nějakým způsobem dostal až k mému oknu ve čtvrtém patře. Nerad to přiznávám, ale vykřikl jsem a spadl dozadu. Přistál jsem na podlaze. Kdo by to neudělal? Ty ne? Ha, chci tě vidět. Venku nebyl žádný balkon a ten chlap se neměl kam postavit, aby se dostal k mému oknu. Leda, že by byl zasraný Spider-Man. Vrhl jsem se k telefonu a rychle vytočil číslo na recepci, které bylo načvárané na kousku lepící pásky přilepené k telefonu. Dobrý den, tady recepce hotelu Gateway, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, ano, za oknem mi nějaký chlap ťuká na sklo. Nevím, jestli je to nějaký Spider-Man, co ztratil svoji Mary Jane, ale pořád říká ťuky ťuk a klepe na sklo. Ale já jsem ve čtvrtém patře, jak? Podívejte se prosím na seznam pravidel, který vám hotel poskytl. Když si přečtete osmé pravidlo, zjistíte, že jste měl mít okna zakrytá. No jo, ale já jsem ve čtvrtém patře. To jim ještě nikdy nezabránilo nahlížet dovnitř. Nevšímejte si prosím žádného klepání, které by mohlo následovat. Teď, když jste vzal na vědomí, budou klepat celou noc. Nezapomeňte pečlivě dodržovat ostatní pravidla. Přeji vám dobrou noc, pane. Telefonní linka se odmlčela. Zaklapl jsem telefon zpátky do sluchátka a zaklel. Tak jo. Tak já jsem přišel k místu, kde na podlaze ležela stočená pravidla a zvedl je. Uhladil jsem papír a znovu si ho přečetl. Znovu. Znovu. A znovu. Položil jsem si hlavu do dlaní, když jsem seděl v místnosti, která ještě před hodinou vypadala tak obyčejně. Nakonec jsem pravidla položil na noční stolek a lehl si na postel. Podíval jsem se na digitální hodiny na nočním stolku. Bylo 1:46 ráno. Vyskočil jsem a schoval se pod peřinu, když se znovu ozvalo ťukání na okno. Snažil jsem se usnout, ale ukázalo se to jako nemožné. Ťukání na okno a můj rostoucí pocit strachu mi dali spát celé hodiny. Tedy až do chvíle, kdy se ve 4 hodiny ráno rozezněl budík na mém telefonu, což mě přimělo téměř vykřiknout. Sakra! Rychle jsem se připravil na schůzku a nemohl se dočkat, až opustím hotel. Znovu jsem zkontroloval pravidla a ujistil se, že mohu opustit pokoj. Hodiny ukazovaly 4:13 ráno. Z hlavou jsem si povzdechl, když jsem viděl, že můžu odejít. Najednou zazvonil telefon a já jsem se otočil, abych zjistil, že hodiny nyní ukazují 4:14 ráno. Potom jsem odešel docela rychle. Když jsem vycházel z hotelu, podíval jsem se na okno zvenčí. Ten zombík byl pryč. V okolí také nebyly žádné stromy, ale v duchu mi pořád zněly ty jeho slova. Ťuky ťuk. I po skončení poměrně úspěšného setkání jsem se snažil zůstat mimo hotel co nejdéle. Dokonce jsem zavolal šéfovi, jestli bych nemohl změnit hotel. Ale ten na mě nadával, že je vysoký storno poplatek a že hotel Gateway je nejlevnější ve státě. Jo, já se... Kurva... To by mě kurva zajímalo, proč? Věděl jsem, že si nemůžu dovolit storno poplatek a poplatek za nový hotelový pokoj na noc. Takže jsem v podstatě uvízl v pekelném hotelu, dokud mi zítra v poledne neodletí letadlo. Do hotelu jsem se vrátil asi v 10 večer. Nechtěl jsem riskovat, že bych se vrátil později. Cestou prázdnou halou k výtahu jsem se zeptal na recepci, jestli by se nedali převést pokoje, ale jen mi oznámili, že všechny pokoje jsou obsazené. Když jsem šel do výtahu, najednou jsem si uvědomil, že jsem v hotelu kromě personálu recepce nikoho jiného neviděl. Pokud byly pokoje zcela obsazené, neměl bych už někoho vidět? Nebo je alespoň slyšet? Cestou nahoru do svého pokoje jsem uviděl tlačítko výtahu B2. Není divu, že jsem necítil žádné nutkání ho stisknout. Když jsem kráčel tichou, spoře osvětlenou chodbou ke svému pokoji, ve vzduchu bylo cítit tolik napětí. Došel jsem ke dveřím a odemkl je klíčem.
Vešel jsem dovnitř a otočil se, než jsem zavřel dveře. Můj pokoj byl hned naproti pokoji 414. Dveře byly zavřené a vypadaly tak obyčejně. Něco mě na něm ale možná to bylo jen tím, že byl na seznamu pravidel, neuvěřitelně zneklidňovalo. Přísahal bych, že jsem viděl, jak kolem mých dveří prošel červený záblesk, když jsem je zavíral. Tak jsem tady. Jo. Uvízl jsem v hotelu Gateway na další noc. Trčím v pokoji naproti pokoji, který je údajně noční můrou. Trčím v pokoji, kde mi nějaký zombie klepal na okno a říkal to svoje ťuky ťuk. A trčím v pokoji s obrazem démona. Takže jsem si znovu přečetl pravidla. Pokud je budu dodržovat, mělo by to být v pohodě, ne? Ujistil jsem se, že mám zatažené závěsy. Překontroloval jsem, že jsem nenechal venku jídlo, nezmáčkl jsem tlačítko B2 ve výtahu a nezvedl jsem telefon ve 4.14 ráno. Jen musím vydržet do prdele do zítřejšího poledne. Něco mi právě zaklepalo na dveře. Je 1.54 ráno. Mezi 1:15 se nemám dívat z kukátka, ale oni pořád klepou. V pravidlech se o tom nic nepíše. Znovu to aktualizuji. Až budu konečně pryč. Jsem venku. Konečně jsem venku. Takže zpět k tomu, kde jsem skončil. Bylo 1.54 ráno, když jsem psal příspěvek a něco mi bušilo na dveře. Věděl jsem, že nemůžu otevřít dveře a ani se podívat kukátkem a neodlal jsem znovu porušit jiná pravidla. Neopouštěj svůj pokoj od 1 do 4 hodin ráno. Nechápu. Chtěl jsem zavolat na recepci, ale na základě předchozí interakce s nimi jsem věděl, že jim bude můj strach naprosto uprdele a jen mi řeknou, abych opět dodržoval pravidla. A tak jsem to měl v plánu dělat dalších 8 hodin a 36 minut a 15 sekund. Musel jsem prostě vydržet do 10:30, kdy jsem mohl odjet na letiště a konečně se odsud dostat. Tu noc jsem se vzdal jakékoliv naděje na spánek, protože rytmické bušení na dveře pokračovalo. I když jsem chtěl vědět, kdo nebo co mi klepe na dveře, věděl jsem, že není v mém nejlepším zájmu to zjišťovat. Rozsvítil jsem noční lampičku a jen jsem seděl na posteli a sledoval, jak se dveře při každém úderu do nich chvějí na pantech. Ještě, že jsem použil řetízkový zámek na dveřích i skutečný zámek, protože ejhle, bydlel jsem v hotelu noční můry, ne? Nemohl jsem od dveří otrhnout oči, dokud bušení konečně nepřestalo přesně ve 2 hodiny ráno. O 6 minut později. Další hodinu bylo všude ticho. Žádné čukání na okno, žádné klepání na dveře, zkrátka nic. Přestože jsem byl stále přímo naproti nejděsivějšímu obrazu, jaký existuje, naštěstí se žena na něm nepohnula z místa z předchozí noci, protože jsem se s ní už nepokoušel pohnout. Skutečně jsem si začínal myslet, že bych mohl tu noc usnout. Dokud jsem schodby před mým pokojem nezaslechl tichý, tlumený mužský hlas. Možná dětský, nevím. To je jedno. Každopádně říkal... Mami? V tu chvíli, jako by se mi všechna krev v těle změnila v led. Oči se mi rozšířily a pomalu jsem otočil hlavu, abych se podíval na hodiny. 3:02 ráno. Mezi 3. a 4. hodinou raní můžete schodby zaslechnout dětský hlas, který prosí o pomoc. Znovu jsem se otočil ke dveřím, když jsem uslyšel, že dítě... Na chodbě začalo plakat a zároveň stále křičet. Pláč pomalu síhnil, jak se dítě blížilo k mým dveřím, když si razilo cestu chodbou. Třesoucí se ruce se mi zkroutily v pěst, protože světlo z chodby, které se linulo pod mými dveřmi, bylo na 2 místech zablokované. Skoro jako by někdo stál přímo před mými dveřmi. I tak jsem nadskočil, když jsem uslyšel tiché zaklepání na dveře. Dožadoval se, jestli mu pomůžu najít maminku. A že se prý ztratil. To snad ne. Vím, že všechny ty ostatní sračky, které se tu děly, byly děsivé, ale tohle byla další úroveň hororového kliše. Proč to vždycky musí být strašidelné démonické dítě a jak to se kraví? Že jsem doma. Mlčel jsem, když jsem uslyšel další zaklepání na dveře. Je nutné, abyste se nenechali zlákat kukátkem a neopouštěli svůj pokoj. Tuhle hodinu nikdo nepotřebuje pomoc.
pořád křičelo, ať mu otevřu, a že má strach. Tak to mě posere, já se tady kurva bojím. Jen jsem zatnul zuby a ignoroval stále zoufalější prosby dítěte o pomoc. I dalších 20 minut, dokud jsem neuslyšel kroky, které prošly kolem mých dveří. Moje úleva však netrvala dlouho, protože ve 3.24 se ozvalo hlasité čukání na mé okno. Znovu jsem nadskočil, ale rychle jsem se uklonil. Čuky-čuk. Dobrý, to je on, to je ten kamarád Spider-Man. Hotelovej kamarád zombie Spider-Man. Říkal jsem si, když jsem se zadíval na závěsy, které zakrývaly okna před mým zrakem. Překvapivě jsem se tokrát ani tolik nebál. Asi proto, že jsem si uvědomil, že se na to stačí nedívat a nechá mě to na pokoji. Věřte mi, že touha podívat se na něj znovu byla 100% nulová. Víc jsem se v tu chvíli bál té strašidelné paní, co malovala. Pak už na mé okno nikdo neklepal a další hodinu bylo zase všechno v klidu. Využil jsem čas klidu k tomu, abych si zbalil svých pár věcí, které jsem vytáhl z kufru. Moc jsem toho nevybalil a určitě chápete proč. Nakonec jsem jen sledoval hodiny na nočním stolku, které ukazovaly 4.02 ráno. Když je odbyla 4.14, vzkoupil jsem se a čekal na zazvonění telefonu, který ležel vedle hodin. Tentokrát však hovor nepřišel. Pokud vám v pokoji zazvoní telefon ve 4.14 ráno, nezvedejte ho. 10.30 dopoledne nemohlo přijít dost rychle. I když bych posledních několik hodin chtěl klid a ticho, ještě jsem nepolevil v ostražitosti. Toho rána v 10 hodin jsem opatrně vykoukl z pokoje a vyšel ven. Vytáhl jsem z pokoje kufr a zavřel a zamkl za sebou dveře. Zkusil jsem se podívat na pokoj 414. Zavřený a pravděpodobně zamčený. Zloboka jsem se nadechl. Podíval se na své boty. A kurva rychle prošel temnou chodbou. Už jsem skoro došel k výtahu, když jsem za sebou slyšel hlasité odemíkání. Ne, nebudu se otáčet. Ale jo, tak jo, otočil jsem se. Pokoj 414 byl otevřený. Byl jsem trochu daleko, ale věřte mi, že vím, že to byl pokoj 414. Byl to pokoj hned naproti mému. Nevstupujte do pokoje 414, pokud uvidíte, že je otevřený. Vedle otevřených dveří stála blondětá žena v červené uniformě pokojské. Okamžitě jsem ji poznal. Byla to ta strašidelná žena s rozlobeným pokřiveným obličejem, která měla na sobě červené šaty na obraze. Žena, která na mě zírala přes celou místnost během mých dvou bezesných nocí v hotelu. A usmívala se stejným bílým zubatým úsměvem. Její prázdné oči se upíraly do mých a ruce měla schované za zády. Vypadala, jako by se na mě chystala vyběhnout na chodbu. Pokud si na chodbě všimnete pokojské s dlouhými blond vlasy a v červené uniformě, která na vás zírá, odvraťte zrak, vraťte se do svého pokoje a upozorněte personál. Rychle jsem odvrátil zrak, vzpomněl jsem si na pravidlo, které mě nejvíce zneklidnilo, když jsem si ho poprvé přečetl, a sáhl jsem po tlačítku výtahu. Zoufale jsem se snažil dostat od ní co nejrychleji pryč. Pokud vám pokojská blokuje cestu do pokoje, jednoduše se vraťte do haly po schodech a ne výtahem. Trhl jsem rukou od výtahového tlačítka, aniž bych se ohlédl, trhl jsem dveřmi ke schodišti a táhl svůj kufr na kolečkách dolů po 4 patrech dolů. Přísahám, že když jsem se dostal dolů a otevřel dveře do haly, slyšel jsem, jak se nade mnou otevírají dveře na schody. Nepokusí se vás následovat, pokud s ní nenavážete delší oční kontakt. Ach bože, díval jsem se na ní příliš dlouho. Zabouchl jsem za sebou dveře ke schodišti. Snažil jsem se tou myšlenkou příliš dlouho nezdržovat a málem jsem hodil klíč na recepční pult. Oba pracovníci se na mě usmáli a jeden z nich řekl pomalým a pobaveným hlasem: doufám, že se vám u nás líbilo. Jo, kurva, nelíbilo. Procedil jsem skrz zuby. A ještě jsem dodal, pokoj 414 je otevřený, jen jsem myslel, že byste to měli vědět. Spěšně jsem opustil halu a nasedl do auta, které jsem si předtím zavolal. Objevilo se po pouhých 2 minutách a já nestrácel čas, abych do něj co nejrychleji naházel tašku i sebe. Když auto vyjelo z parkoviště, všiml jsem si, že je prakticky prázdné, stála tam jen 2 auta. Lidé na recepci mi řekli, že celý hotel byl ještě včera večer obsazený. Ale parkoviště bylo prázdné a kromě lidí na recepci jsem nikoho neviděl. Otřásl jsem se a otočil se, abych se neposledy podíval na hotel.
V jednom z oken ve čtvrtém patře jsem zahlédl něco červeného. Myslím, že to na mě mávalo, když auto zahnulo za roh a zmizelo mi z dohledu. Bude to brát jako pozvání. Bože, doufám, že jsem se na ní nedíval příliš dlouho. Byl to jen letmý pohled, ne? Vždyť jsem se ani nechtěl podívat. Jak dlouho je to příliš dlouho? Jak daleko by mě vůbec mohla sledovat? Doufám, že to nebudu muset zjistit, protože blondýnky zrovna nejsou můj typ. Tak jo, řeknu to na rovinu. Gateway Hotel je místo, kam rozhodně chcete jet na romantický víkend. Máte tam všechno. Děsivě přátelskou obsluhu, pravidla, která vás nutí přemýšlet, jestli se nejedná o návod na přežití v hororu. Samozřejmě nezapomenutelný zážitek s démonickými uklízečkami a okny, na které klepe zombie Spider-Man. Dokonalý únik z reality. Jako co by mohlo být lepšího? Pravidla typu neotvírej dveře, když slyší zlověstné dítě kňučet na chodbě, nebo neodpovídej na telefon v určitou dobu, protože... No prostě proto. Je to jako hotelový hororový bingo. Všichni víme, že protagonista poruší něco ze seznamu. A to tak, že brzy. Náš hrdina, pardon, oběť, už od začátku tuší, že tohle nebude normální pobyt. Malebné obrazy démonů, které vám skáčou zpátky na stěnu, když je sundáte, přátelské klepání na čtvrtém patře od něčeho, co tam rozhodně být nemá, a pokyny, abyste se nikdy, ale nikdy, nedívali do místnosti 414. Protože proč ne? Je. A co je tady zaručeně nejlepší? Personál. Úžasná podpora. Když jim voláte, že se vám na okno čtvrtého patra dostal nějaký zombie chlápek s nechty delšími než od Freddyho Krugera, jen vám v klidu řeknou, že jste to měli čekat a že byste si měli dát pozor na další pravidla. Tak díky za info. Personál z pekel. Takže jak to shrnout? Je to klasický hororový mix pravidly, co zní jako od vedoucího kempu v noční můře. Celá ta myšlenka, klidně přijďte na kafe, ale nedívejte se z okna a neodpovídejte na telefon, je naprosto geniální. A přiznejme si, asi nás všechny zajímá, co by se stalo, kdyby ten telefon zvedl. Možná bychom se konečně dozvěděli, jak to dopadlo s tím zombie chlapíkem u okna. Na závěr dávám Gateway Hotelu pevných 9 bodů z 10 za dokonalou kombinaci hrůzy a absurdity. Pokud jste fanouškem pravidel, které jsou doslova otázkou života a smrti, tohle je pro vás. A pokud jste tenhle strašidelný zážitek přežili, což určitě, a chcete víc podobných příběhů, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet. A kdyby vám nestačilo, že tohle posloucháte jako poslední šílenství dne, můžete se stát členy na Hero Hero, kde denně nahrávám nový příběh na rok 2025. Pro všechny, kteří chtějí mít náskok v děsuplném maratonu. Samozřejmě není to povinné, ale pro ty, co nemůžou usnout, je to skvělá volba. Díky moc všem novým členům a přeju vám poklidný a ne tak absurdní zbytek dne.